krásný a bezesporu jeden z nejnáročnějších motoristických sportů a jako takový samozřejmě poutá i odpovídající pozornost. Posádky výkonných a velice rychlých vozů svádějí na rychlostních zkouškách souboj s časem a v touze dosáhnout toho vůbec nejlepšího výsledku pochopitelně jedou na hraně možností. To platí jak pro soutěžní techniku, tak pro posádku samotnou. Levá 6 dlouhá rozbalí 50. Levá 4 dlouhá půl. Jsou však situace a ne nijak neobvyklé, kdy se zmíněná hrana prostě překročí. Je zcela běžné, že pilot soutěžního auta přežene svou snahu, anebo jen jeho vůz postihne nějaký technický problém a v kratičkém okamžiku se dějí naprosto nepředvídatelné věci. Pokud rallyový vůz opustí trať, stává se prakticky ihned naprosto neovladatelným a členové posádky jsou v tu chvíli pouze a jenom pasažérů. Havárie k rallysportu prostě patří a je na místě jasně říci, že všichni soutěžáci s tímto holým faktem počítají. Nejen oni však musí možnou nehodu soutěžního auta předpokládat. Prosíme, poslouchejte pokyny pořadatele. Tato výzva je určena divákům a všem fanouškům automobilových soutěží. V České republice je rally zdaleka nejsledovanější motoristickou disciplínou a rallyový fanoušci tvoří neodmyslitelnou součást tohoto sportu. Rally bez diváků není rally, o tom není pochyb, ale je třeba si uvědomit, že sledování soutěžních aut v akci vyžaduje od příznivců rally sportu velkou zodpovědnost. Každý, kdo se vydá ke trati rychlostních zkoušek, si musí uvědomit riziko, kterému se vystavuje v případě, že neuposlechne pořadatele a postaví se na nebezpečné místo. Zde máme několik konkrétních ukázek, jak má sledování rally vypadat v praxi. Pořadatel jakékoliv soutěže má zcela detailní bezpečnostní plán každé rychlostní zkoušky, ve kterém jsou vyznačena jak divácká místa, tak naopak veškeré zakázané prostory. A to zkrátka diváci v plném rozsahu musí respektovat. A zde máme další ukázku konkrétního místa na měřeném testu. V grafice pak můžeme vidět, že přihlížející lidé stojí přesně v souladu s bezpečnostním plánem soutěže. Rallyová auta jsou v současnosti velice rychlá a do krizové situace se posádka může dostat, dá se říci, v každém okamžiku. Levou 5 pro brzdi. Brzda pravá 3, levá 6. Brzku. No, jedem, dobrý. Může tak být přímo životu nebezpečné sledovat závody z míst, která k tomu nejsou určena. Naopak optimálním a nejjednodušším je vyhledat si v programu divácké místo a tady odsud dění na trati pozorovat. Předem vybrané divácké zóny mají své nesporné klady a mezi ně patří například dobrá dostupnost, ale také atmosféra panující na místě z důvodu velkého množství fanoušků a v neposlední řadě samozřejmě bezpečnost při sledování závodů. Pojďme si teď ukázat, kde diváci rozhodně být nesmí.
Rally je překrásný sport, ale zůstat jím může jenom tehdy, když při něm nebude docházet ke zbytečným tragickým nehodám.